Tak, dobré ráno, dneska výjimečně startuju já, Lucinka je nějaká lehce indisponovaná, špatně se vyspinkala. Tak my teď vyrážíme z hotelu, vyrážíme na tramvaj, která nás odveze na poloostrov Vigugorden, kde se jdeme podívat do skanzenu a uvidíme, co strávíme pak dál tam. Uvidíme, jak se ten vydaří, má být docela teplo, jasno, slunečno, tak snad to nějak zvládneme. No a na večer jsme se ještě zařídili výšku tady po centru obojživelným autobusem, to znamená, že kus nás poveze po silnici, kus pojedeme po vodě jako člun. Tak uvidíme, jak to všichni zvládneme. Lucinka vás taky pozdraví. Tak a my teď vyrazíme na zastávku na tramvaj, která nás tam odveze. Tak lístek koupíme z té aplikace, jak jsme si včera ukazovali. Tak je skvělý, že tady dneska je úplně super málo lidí. Máme neděli, říkám to Peti dobře? Máme neděli ráno, no dopoledne. A já teda se přiznám, že doufám, že zvládnu dnešní den, protože se belhám jak důchodce. Něco jsem si udělala s nohou a nevím co. Tak máme takový poněkud náročný den. Ale zaplať pám, že se člověk opře o kočár, i když je prázdný, jak je to na prd. Ano, pojedeme tam tím, Daninku, to není vlak, to je tramvaj, víš? Něco takovýho. No, takže my teď svezem tramvají. Lásko, potřebuju potvrdit. A tady potřebuje můj chlap potvrdit platbu. Ujíždí mi kočár právě. Ujíždí nám kočár. Platba v bance a potvrzeno. A jedem, Daní, jedem. Zrovna nám ujíždí tramvaj, nevím, jestli je to naše. Ale to opravdu dobíhat, jako jsem ráda, že žiju. Tak, zkusíme si to i tak užít. A docela se mi ulevilo, že tady nejezdí ta triliarda koloběžek jako včera, teda musím říct. Tak tamhle před námi je přímo náš hotel Radisson, Radisson Collection. My hned tady vedle máme zastávku, tady je Královské dramatické divadlo, tady už jezdí ty lodě. Tamhle ten poloostrov, na který pojedem. Všechno na dosah. A musím říct, že i když teda pokoje není až zase taková hitparáda, se vás přetočím, že i když pokoje není až taková hitparáda, není tam jediná polička, jediná skřínka, jako na tohleto katastrofa, tak ale snídaně, ty vado, to je úplně... Moc si to užít, tak je to mega, mega luxus. Fakt nádhera. I ty prostory jsou překrásný. Tady je přímo zastávka u muzea Aby. Který bych ráda navštívila, ale budu se muset počkat na jinou návštěvu. Tak a 5 zastávek od našeho hotelu. Přímo u zastávky Skanzen. Jsme tu. A parking je tu prý pekelně drahý, takže radši parkujte někde jinde. Tak já nevím, jestli jsme to říkali, my jsme si koupili lístky online, takže jsme šli rovnou už přes vstup. A teď tady nikdo není, ale asi jindy tady bude narváno. Takže i ta možnost koupit si online je určitě super. Dá se to vlastně pořídit asi všude, vej, ty vstupy různě tady mi přijde. Že všechno si můžete koupit, já myslím, že ta covidovka k tomu dost jako přispěla. Tady nějaký model asi toho, jak to tady vypadá, mrknem na to. Takhle velký to tady je. Tak to je masakr, jak je to velký. Tak, je to úplně obří, myslím, že na celý den. Tady, čekajte, já tam nevidím. Tady jsme my, vstup. A tamhle to mega, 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 mega obří je ten zbytek.
Včetně dětský, zoologický a dalších zvířat v průběhu areálu. To asi neslyšíte, včetně dětský, zoologický a dalších zvířat v průběhu areálu. Ovšem teda, co já tady budu dělat, to teda nevím. Asi si vemu nohu na rameno. Ale vypadá to teda nádherně. Tak jinak, kdyby vás zajímal vstup, tak jsme platili 220 dospělej a 220 dospělej a 70 dítě švédských korun. Tady není velká, tady trošku jsou menší. Je tam taky spílenoch, další je tam. Já toho nevidím. Je tam zase namotaný. Tam je nahoře malinkatá. Vidíš ty malinkatý? To nestíhám. Jsou plné opice tohle, no. A jsou taky kotiny. To nestíhám. Tam skáčou. Vidíš, to je ale do dlaně. To je vyloženě do dlaně, malinká úplně. Opičky, vidíte, fakt vyloženě zblízka, rybičky a tak dál. Těžký odolat, no. Oh, tam bych si vlezla. Pane bože, puste mě tam. Chci otvířit krk. Ježiš, tamhle jak spinkaj. Tamhle vzadu chrupkaj úplně vedle sebe. Peti, pojďte sem, tamhle spinkaj úplně vedle sebe přilepený. Vidíte je. Ty jsou boží, úplně nalepený na sobě. Jeden na druhým. Tady je fakt krásný, že chodíte vyloženě vedle nich. Podívejte se úplně na dosah. Tady jsou prostě metr od vás. To je nádherný. Tak takhle blízko jsem teda ještě nikdy je neviděla. To je krásný. Jak spínka je úplně zamotaný jedna do druhý. Tak to je překrásný pohled tohleto. A na další. No, to tam jenom je. Jsou. Už nejde. Rychatky. Koukej, Daninko, tamhle. Vidíš, papá mrkvičku, nebo co to papá? Tam jsou veliký a hořivek, tamhle, podívej, já. A tady jde do hele. Daninku, podívej tady. Daňošku, pojď se podívat. Táta mám tady. Táta měl ještě ruku na ručičce, ale ne takovou velkou. Tady je další a tohle vypadá, že to křestíš.
No tak to je boží, tak tohle je absolutně boží. To je jako nové místnost udělaný, i potkani. Tak to je hustý. No říkám, jak to tady mají nádherně udělaný, opravdu čistionky, vůbec stejný takový ten smradlavý odér, jak vždycky vlezete někam do terárka. Čistý vzduch, vložně klimuška, příjemně je tady a fakt to mají krásně udělaný. Ale tak tohle je masakr teda, jako, to je fakt masakr. Daninku, želvy, podívej tady želvy, dádo, tady, spinkaj. To je rejnok, miláčku, to není máma. Jsou pořádně vypasený, ale ty jsou nádherný, to je nějaký special plemeno, ne? Tady ze skole, jako ten jako to měl z Holgerson, tak to měl. Jsou velikánský. No ahoj, holka. Co tam hledáš dobrýho? Určitě vám doporučuji to tady navštívit, je tady opravdu nádherný. Zase tady jako kout jako s dětskýma, pár dětskýma atrakcemi, pro mě je to zbytečný. Odvádí to pozornost od těch zvířat, ale jinak je to tady fakt krásný, tohle je jako vloženě farma. Kačenky, husy. Jo, tamhle jsou krávy, prasata, nahoře byly kluci za nima. Opravdu nádherný. Pořádný pan. Ještě čtyři tam jsou. Jo. Tam skovaný ve tmě. Jo. Jo. No jo, se ne. Ano. Pan. Tady se můžete podívat dovnitř, jak se žilo. Jsou tady pé mini malinký stropy, nizoučky. Tady se pralo. Tamhle pec. Tady se dva postavím, jak je to malinký, hele. Kalcovský stav. Tohle miluju. Tohle miluju. Tady šmírování. Thank you.
Tady je Daninku. Tohle ho tam nevidíme. Tamhle plaval vedle. A už se otáčí a tady bude dole. Hele, podívej. Tadyhle plaval, vidíš ho? Ale kouká, jsi zvláště. Uvidíš ho, Daninku?